Dnes se podíváme na věštbu z kávové sedliny. Tak co nám chce sdělit? Jaká zásadní informace nás má potkat? Tak podívejme se. A je víc než jasné, že máme za sebou období velké transformace, velkého osobního propadu a zároveň velkého osobního posunu, růstu. Zdá se, že máme nebo máte za sebou období, kdy vám někdo velmi ublížil. Zřejmě jste zažili zradu takového kalibru, že vás to úplně položilo. Někteří třeba strávili i dlouhý čas v takové té ochromené poloze v leže, kdy jste nebyli schopni se hnout. Zažili jste absolutní výhas, protože vám všechno došlo. Došly vám ty roky, kdy jste se někomu věnovali, kdy jste mu podřizovali svůj čas, svůj život. Možná jste upozadili to, co jste v životě chtěli vy a jenom jste v podstatě dělali všechno pro to, aby on byl spokojený. A myslím, že jste skončili, neměli jste co dát. Vyhaslý, vyšťavený, vyždímaný, možná i zadlužený. A ten člověk prostě zvednul kotvy a vyrazil dál. Přesedlal jenom na jiná záda, jako ta pijavice. Tak, vážení, toto období skončilo a začíná období světla, nových začátků. Tak co nám chce říci sedlina? Začněte malými krůčky. Začněte každý den trošku. Přidejte do svého života pohyb. Třeba ležíte vysílený na posteli, tak si řekněte, dobře, dneska třeba teď zrovna začnu aspoň zvedat, nohu. Začnu třeba si dejte činky vedle postele nebo petky s vodou. Vemte si je a zkuste třeba jenom v ruce s nima cvičit v leže. Prostě pokud jste v tomto stavu toho totálního výhasu